V Hlučíně proběhl další ročník zámeckého vinobraní. Na nádvoří místního zámku se sešlo mnoho příznivců různých značek vína. Ochutnat jste mohli například rulandské modré, veltlinské zelené či frankovku. K prodeji byl také burčák nebo tradiční medovina. Toto vinobraní však nebylo jen o víně. O zábavu se zde postaral i rozmanitý program. K poslechu zahrála cymbálovka. Vizuální požitek zajistila herecká a šermířská společnost Celtic, jejíž tanečnice předvedla temperamentní tanec flamengo. Ani ti nejmenší se nenudili. Pro ně zde byl připraven skákací hrad a trampolína. K příjemnému posezení a dobré náladě přispělo i krásné počasí. A tak se letošní vinobraní nenechalo ujít mnoho místních i přespolních. Z Hlučína Simona Janíková.